A 14.97. No, můžeme jenom tipovat. Počkáme na zpomalený záběr. Myslím si, že to byl Pája Krpec. Těch 14.90. Taky tak tipnul a my nevidíme nohy potom, takže. Je to jenom náš tip, ano, přesně tak. Pavel to dře. A on za to pěkně dotáhl teď. Honzík technicky ho dotáhl. Asi Pája. Má delší nohu o kousek, takže. Tak, jo. Tak si to tipnem. A už tady máme samý žluťáky. Takže Honza Hop tak, a tady Jarda máme Žitný. Top ten deset, vidíme dresy a ligy. Honzík náš chyběl v Ústí nad Orlicí, takže bodoval v Karlových Varech. Za kolik bodů to bylo? Honzík Hop má 10 bodů za 14.57 ve Varu. Krásný čas. A Žito? A Žitný Jarda, ten už má bodu 12, bodoval v obou 15.20 Vary, 15.08 Ústí nad Orlicí. Takže tady je mírně favorizovaný Honza Hop. Ale myslím si, že Jarda se... Jarda zase podává vyrovnané výkony a tak. Myslím, že tomu tak bylo i loni a právě proto byl tam, kde byl v celkovém hodnocení potom. Jarda musel trošku dorážet, ale já si myslím, že to umí pár lidí tady v republice. Nejlépe to umí asi Pepa Pěnča, pak Martin Provazník a potom asi Jarda Žito. Jarda.